Čau, zdravím vás, Moloch M131. Zdravím vás u 10. partu Trackmania Forever Unleaded. Vítejte, teď si hrajeme mapu, která se jmenuje Puy Slopves. Pojedeme mezi kopečkama a pojedeme po boku kopce. To by mě teda zajímalo. 3, 2, 1. Vidíte, že se si změnil vzhled auta? A jenom, že by se měl tady... Mám hodně vzhledu auta. To bylo překvapivé. Už jste zjistili, jak se tomu říká? Tomu se říká McFlynn. A... Předjíždím ho, Američana dokonce. Já nejsem žádný stát. Jinak jsem Čech. Já tady nemám žádný stát, já mám klasický můj reskin auta, který jsem si udělal. A... vás žád byste dali like, komu se to bude líbit? Jo, a je tu voda, ty projišťky vodou mám nejraději. Tady projíst velkým jezerem. Finish. 3 medaile zlatý. Ne, bronzová, stříbrná, zlatá, pardon. Děkuji, že jste zlatý tento part a brzy nasledanou.